proč nám berou možnost svobodné volby a nahrazují ji digitální vězení. Snažím se být po 60 v rámci možností v dobré zdravotní kondici a tak se nevyhýbám ani preventivním prohlídkám. Patří k nim i dentální hygiena. A tak se stalo, že mi moje hygienička nabídla potvrzení, že jsem ji navštívil a nechal si prohlédnout a ošetřit chrup, za což mi měla moje zdravotní pojišťovna vrátit 1000 korun. Upozornila mě však, že je podmínkou k vrácení peněz i preventivní prohlídka u obvodního lékaře v posledních 2 letech. Inu, proč ne, řekl jsem si a rozhodl se, že to vyzkouším. Chápu, že se tím pojišťovna snaží přimět lidi k tomu, aby o sebe více pečovali a nehasili svoje zdravotní problémy na poslední chvíli. Až potud mi to bylo sympatické. Jenže pak jsem vstoupil s potvrzením do zdravotní pojišťovny a všechny moje sympatie byly rázem pryč. Paní za přepážkou se totiž při pohledu na potvrzení trochu pohrdavě usmála a vítězoslavně se zeptala. Máte staženou naši apku? Bez ní nemůžete o náhradu žádat. Nejspíš čekala, že to jako jiní vzdám. Rychlým sledem slov se mě snažila co nejdříve zbavit, ale nedal jsem se a kladl jí jednu otázku za druhou. Chtěl jsem vědět, jak aplikaci do mobilu stáhnout, čemu mi to vlastně bude a proč neexistují i jiné možnosti, jak se vrácení peněz domoci. Třeba tím, že prostě přinesu potvrzení a oni si ověří, že jsem jejich dlouholetý klient a vše u přepážky jako za starých dobrých časů vyřídím a peníze mi pošlou na účet. Na paní byla ale vidět netrpělivost a vzrůstající nervozita. Víte co? Řekněte si doma dětem, ať vám apku stáhnou, a nebo ať vám poradí, jak se zachází s internetem. Tady už došla trpělivost i mě. Práce s internetem je můj každodenní chleba a nepotřebuji, aby se mnou někdo jednal jak se seniorním důchodcem. Senioři, nechť mi prominou. Umím se zařídit sám. A tak jsem naléhal, dokud mi nedala podrobný návod ke stažení aplikace. Ostatně od toho tam je, a ne, aby odháněla klienty jak obtížný hmyz. Zvláště, když prostory zdravotní pojišťovny zely prázdnotou. Jakmile mi vše v selku neochotně a stroze vysvětlila, začalo mě to bavit. A tak jsem pokračoval v konverzaci, maje na paměti jí zmíněné seniory. Křičela totiž na mě, jako bych byl nedoslýchavý. Vzal jsem tedy do rukou jeden z pohozených letáků, vytištěný na drahém křídovém papíru a četl z něho výhody, na které tato pojišťovna láká nové klienty. Mimo jiné v nich slibuje proplácení celé škály preventivních prohlídek, včetně dentální hygieny. To nejsou nárokové platby, utrhla se na mě. Ale to už tady nepíšete. Když to člověk čte, bere za hotovou věc, že má na peníze nárok. Že by klamavá reklama? Přiznám se bez mučení, v tu chvíli jsem si ji tak trochu vychutnával. Na peníze máte nárok jen tehdy, když splníte naše podmínky, odsekla a přidala na hlase. Já vás slyším dobře, nemusíte tak křičet, odpověděl jsem klidnějším tónem. Jedna věc mi ale nejde do hlavy, když to není můj případ. Nikde není přeci dáno, že je povinnost mít chytrý mobil nebo internet, bez nichž
tu vaši zpropadenou aplikaci nejde stáhnout. Co mají dělat důchodci, kteří takový mobil a internet nemají? To je předem odsoudíte k tomu, že odsud odejdou bez koruny? Přijde mi to vůči ním nefér. Paní se nezmohla na slovo a jen pokrčila rameny. Vzhledem tomu, že jste státem vlastněná zdravotní pojišťovna, měl by se někdo postarat o to, aby nemohla být starší generace diskriminována a člověk si tu nepřipadal, že je na obtíž, i když odvádí do vaší pokladny každý měsíc, jako já už desítky let, nemalé peníze. Můžete to tlumočit svým nadřízeným, řekl jsem na rozloučenou a žasl nad tím, jakým neférovým způsobem stát eliminuje své výdaje na úkor některých svých občanů. Taková byla tedy moje první životní zkušenost s finanční náhradou za vykonanou preventivní prohlídku. A před očima mi ihned naskočila scéna, jak by to asi dopadlo, kdyby byla v tichosti zavedena digitální měna a starší lidé by najednou nemohli platit hotovostí. Umřeli by někteří z nich, zvláště ti osamělí, bez chytrých mobilů a účtu v bance hlady? Co myslíte? Tak jako tak by měl mít člověk právo volby. A je jedno, jestli chce platit digitálně nebo v hotovosti, anebo si hodlá požádat o proplacení náhrady prostřednictvím aplikace, nebo se chce dostavit k přepážce a vše potřebné tam zařídit. Mnohdy si to ani neuvědomujeme, ale přesně tohle je ona pověstná salámová metoda, která nám nenápadně ukrajuje z našich práv a ještě to považujeme za normální. Chceme jít přeci s dobou a být in, ale už nemyslíme na druhé, které to může poškodit. Proč se to z našeho povědomí vytratilo? Kdo nám dal právo být cynický vůči starším lidem? Není právě tohle začátek konce naší svobody, kterou nahrazuje digitální vězení? Na to si odpověsme každý sám. Citáty na závěr. Blbé není stáří, ale ty blbé keci těch druhých o něm. Český herec Miloš Kopecký. Když se ptali Dalajlámy, co ho na lidech a lidskosti nejvíc překvapuje, odpověděl: lidé. Protože obětují zdraví, aby vydělali peníze. Potom obětují peníze, aby znovu získali zdraví. Potom se tak znepokojují minulostí a budoucností, že si neužívají přítomnosti. A tak nežijí ani v přítomnosti, ani v budoucnosti. A žijí tak, jako by neměli nikdy zemřít. A potom zemřou bez toho, aby předtím žili. Tibetský duchovní vůdce Dalajláma.